hezky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je po hodně dlouhý době nějaký otázkový, takže zase ptají se Louny. A já jsem vám teda psala na Facebook a na Instagram, i na Snapchatami, ale asi nic nepřišlo, protože já nevím, měla to hrozně zasekaný celý, nevím, můj mobil na to prostě nestačí, nestíhá to, takže nejvíc otázek je na Instagramu, takže tam se kouknu a hlavně se hodně teda opakovaly, takže ty hlavní odpovím. Asi nejčastější otázka, a to je, plánujete si pořídit do bytu zvířátko? Do bytu určitě neplánujeme ani žádného křečka, ani nic takového, prostě žádný zvířátko určitě v bytě nechceme. Ale každopádně, až bude jedno baráče, tak určitě nějaký zvířátko chceme. Další nejčastější otázka, plánujete svatbu, kdybyste chtěli miminko? Svatbu zatím neplánujeme, spíš asi, no, naše priority jsou trošku jinak asi poskládaný, nevím. A miminko bychom chtěli, až se přestěhujeme třeba do většího. Kam se chystáte v letě na dovolenou, jaké plánujete výlety? Možná bychom zase chtěli na Bítov, protože tam se nám strašně loni líbilo, no to bylo nádherný, ten penzion byl úplně úžasný, takže tam se nám určitě chce, nebo bychom se ubytovali někde na Branově, to ještě nevíme, ale chtěli bychom se tam určitě asi podívat, máme to, no tak daleko to zase nemáme, tak přes hodinu cesty jenom, takže to není nic daleko. A možná, pokud bude možnost, tak bychom třeba chtěli do Chorvatska, jako možná by se nám tam bylo někdo se také podívat, protože u moře jsme ještě spolu nebyli, takže to by mohlo být docela fajn. Nevím, jestli to vyjde, to je tak jako předběžně, jako teďka ještě dovolený neplánujeme, je duben, no. Takže zatím nic není jasný, navíc Tomek jak teďka začíná v té nové práci, takže neví, jak to vlastně bude v letě, tak zatím nic neplánujeme. Chcela jsi se někdy volat jinak? Máš už nějaké plány na leto? Jinak, možná moje příjmení, který vy vlastně nevíte a ani vám ho neřeknu zatím. A nevím, nemám potřebu vám ho prostě říkat. Aspoň nějaký to soukromí bych si chtěla jakože udržet. Jinak jako jméno, jako vždycky jsem si, já nevím proč, dřív jsem se chtěla jmenovat vždycky Iva. Nevím proč, mně se to teďka vůbec nelíbí to jméno, ale vždycky jsem se tak chtěla jmenovat a jako neřeším, že bych se měla jmenovat jinak. Už jsem se prostě na své jméno zvykla, že jo? A už tím ani nic nenadělám. Hlavně jako se těším třeba pak jako na tomu opříjmení jednou, protože bude lepší, protože mi ho v práci furt někdo komolí. Jako já nemám složitý příjmení, ale když prostě třeba volám do nějaký firmy, domluvám si prostě přepravu a oni se ptají, jak se jmenujete, tak blablabla. Jo, furt mi tam mění O a A. No, jednou mě pojmenovali i Zemanová. Něco podobného, jako to mám, ale Zemanová ne, pro boha ne. Plán na léto, jak jsem řekla, ještě nevíme. Plánujete s tím mít děti? Určitě, jako teď už žijeme s tím, že prostě jsme prostě osamostatnění, máme každý práci, máme kde bydlet, takže už si říkáme, že kdyby náhodou jsem prostě otěhotnila, což jako se stát asi nemůže, když beru prášky, tak jako už by to nebyl problém, už bychom to zvládli, nebylo by to prostě průser, jako kdybychom se báli, jak to dítě zabezpečit, prostě teď by to šlo. Ale chceme to prostě a až se přestěhujeme do nějakého většího. Lucinko, mě by zajímalo, jaké největší změny se staly, když jsi začala žít s Tomem a odstěhovala se od rodičů. No, hlavně ta zodpovědnost, prostě ušetřit si ty finance a šetřit, aby vyšli jsme s penězma. A zatím jako vidím, že to není problém, bála jsem se toho, ale vůbec jako dá se to úplně v pohodě zvládnout. Nevím, proč jsem vždycky tak strašně nemohla vyjít s penězma a to se prostě bydlela u rodičů. A žila jsem si úplně v pohodě, v luxusu, víceméně prostě nevím, jak jsem to nemohla zvládnout, prostě jsem rozhodovala tak jako peníze za kosmetiku, jo, a teďka se trošku jako držím. A když náhodou prostě koncem měsíce třeba zbydu peníze, tak si vždycky něco koupím.
udělám se s něčím radost. A další změna hlavně je, že jsem se teda osamostatnila, konečně jsem to slovo prostě tam nechci. Že jsem se osamostatnila a jsem tady sama sobě svým pánem. S Tomem máme konečně tak jako klid, volnost, konečně, jelikož máme takový hodně přísnější třeba rodiče, zrovna v těch ohledech, že jako to, udělejte toto. A my jsme se strašně těšili, že budeme s to moc organizovat sami. A to se mi na tom strašně líbí, že nemusím teď jít umýt nádobí, teď jít uklidit, teď jít zamíst. Můžu si to rozvrhnout tak, jak potřebuju, když se mi třeba zrovna chce, tak se k tomu dokopu, ale vím, že mě do toho nikdo nekope, nikdo mi nenadává, že to nemám hotový a tak, takže to je bezvadný. Co máš na Tomovi nejraději a co na něm nesnášíš? Líbí se mi, jak on je pozorný, je milej, dokáže se pro lidi rozdat, strašně jako je velkorysej. Je to prostě zlatíčko, nedala bych ho nikomu. A co nesnáším, no tak jako vyloženě nesnáším, je to takový, to jsou takový prkotiny, jo. Třeba já nevím, on se večer usne u filmu a tvrdí, já nespím, jo. Říkám, já vím, že spíš, když vidíš, že nekoukáš. Já koukám, vím, co se tam dělo, tak řekne toto a to tam se vůbec neděje. A slibuje, že neusne, že tentokrát ne. Říkám, to už sliboval z minule a on stejně usne, jako vím to, jo, je to taková blbost, ale je to takový, on je hodně takový spáč, no. Tak to občas je takový, že on by byl schopný prospat půl dne. Když zrovna třeba nemá co na práci, tak to třeba stráví spánkem, no, a to já zase jako nemám. Takže akorát to mi možná občas jako trošičku vadí, ale jako není to překážka. Jsi spokojená se svojí postavou a jestli ne, tak co by si chtěla změnit? Jakože jsem spokojená a zároveň nejsem, jo. Znáte to prostě, je to takový. Já mám jakože, já jsem hubenoučka, jako hodně, jsem takový dítko malý, ale k té mojí postavě mám strašně neuměrný boky. Mám oproti mý postavě jako velký boky, velký zadek, mám prostě takový, jsem hruška, jako hodně, viditelně, a až mi to by to jako nelíbí. Já se vždycky snažím dokopat k tomu, abych jako cvičila a trošku si ten zadek zpevnila a trošičku zmenšila, ale já jsem na tohle strašný lenoch. Já se k tomu prostě nedokopu, já to nevydržím, já to vydržím třeba týden a pak se na to vyprdnu a už necvičím, takže u mě tyhle věci asi nemají úplně cenu, nevím. Já tohle zkrátka nevydržím dělat jako nějaký razantní změny životního stylu. Jako nafackovala bych se za to, ale nevím, nedokážu se do toho dokopat. Kam by si se chtěla podívat? Já bych chtěla jednou do Anglie. Jako do Anglie strašně bych se chtěla podívat po památkách, po obchodech, klidně to mi nevadilo. Ale ty památky mě, to je asi jediný město Londýn, kde mě jako ty památky nějak lákají. A jinak já na ty památky jako zase tolik nejsem, ale ten Londýn mě prostě strašně láká. Tak uvidíme třeba jednou. Až budete mít s Tomem děti, tak se odstěhujete do většího bytu nebo domu. Mám tě hrozně moc rád. Děkuji. My to máme v plánu tak, že třeba příští rok, když to vyjde, tak bychom chtěli do vlastního domečku nějakýho, chtěli jsme koupit, třeba zrenovovat nebo něco, nebo ne úplně renovovat, chtěli jsme koupit nějaký takový, kde už to nebude tolik co na práci, aby se do toho pořád nevyrážely peníze další a další. Takže to je náš sen, mít domeček s nějakou zahrádkou a jakmile tam bude prostě zařízeno, tak bychom chtěli děti. Tak dlouho plánuješ, miminko? Když to dobře půjde, tak jako příští rok, jako nebránila bych se, jo, ale musí klapnout bydlení, musíme být zajištění, máme kde bydlet, aby se tam jako nepřestavovalo něco, aby to miminko nepřišlo do nějakého počusu, jo, a to nechcu. Jaké posloucháš písničky? Pořídíte si s tomu nějaké zvíře? Mám tě strašně ráda. Děkuji. Písničky. Mně se teďka hrozně líbí. Já se podívám, já se totiž nezapadla teďka žádné jméno písničky. Takže teď tady mám
nově se mi teďka strašně líbí od Grace You Don't Own Me. To je úplně bezvadná. Pak jsme sledovali s Tomem poslední díl Chipmunků, myslím, že ta Chiperná jízda se to jmenovalo. A na konci byla tak úžasná písnička, jmenovala se Home, You Are My Home, nebo tak nějak. A je to přímo jako od Chipmunků, není to převzatý, takový ten jejich soundtrack, nebo něco takového. A je to úplně bezvadná písnička, jako Arzizdova. Takže pustuji si Chipmunky a pustuji si tu písničku, ta je úžasná. A jinak se mi líbí teďka Alan Walker Faded, to je úplně úžasný, to si teďka furt zpívám. No, tak dál. Zvířátko až s domečkem bychom chtěli třeba pejskám. Kdyby to šlo, tak bych si tam vzala Tobíčko, protože tam mi strašně chybí. Jaký je tvůj nejoblíbenější kousek oblečení? Tahle ta košile, já ji miluju, ona je úplně skvělá. Zrovna jsem si vzala, ona je hrozně pohodlná, jako šile nesnesu, ale tohle je tak strašně příjemný materiál, že mě nevadí, nikde to neškrtí, má to dobrý střih, je to takový vzdušný a je hrozně taková pohodlná a myslím, že je z gejtu. Takže tohle je můj oblíbený kousek oblečení. Plánuješ nějakou jinou barvu vlasu, nebo která se ti jen líbí? Jsi úplně nejlepší youtuberka. O, děkuji, tam je zase. Jiná barva vlasů. Já teďka tak jako špekuluji nad tím, že bych si možná trošičku prosvětlila ty vlasy jakože nějakým, jako ne úplně melírem a ani ne úplně ombre, něco mezi melírem a ombre, prostě takhle trošičku jenom jemně prosvětlit ty konce, nebo takhle, nevím, jak by to vypadalo, bojím se toho, že to by to vypadalo nějak ošklivě. A nevím, jo. Tak uvidíme. Nejoblíbenější obchod v Třebíči. Já jsem si teďka strašně oblíbila Pepko ve Stop Shopu. To je prostě teďka moje srdcovka, tam mají strašně krásné doplňky do domácnosti. Teďka jsem to hodně začala řešit, že jo, když už jsme se přestěhovali a tam mají strašně hezké věci a i to v oblečení se mi tam docela začalo teďka líbit. Občas tam vždycky to prolítnu a něco pěkně vyberu a za skvělý ceny tam je právě oblečení. Zase jsem tam koupila takový svetřík za 220 korun, což je úplně bezvadný. A pak tričko za 60, jo. Taky takový pevný materiál, super, nikde se to netrhá, takže úžasný. A jiný oblíbený obchod, já ráda do Jisku ještě. Sleduješ Game of Thrones? Nesleduju, mě tady tyhle ty dobový nebavijou. Neplánuješ natočit nějaké video s jednoduchými recepty na oběd či večeři? Jako moje večeře jsou asi jako tak namazaný chleba a rohlík nebo toasty. Večeře jako nějak neřešíme a oběd vařím většinou jenom o víkendu. Jako určitě nějaký bych chtěla natočit nějaký recept, nějaký jednoduchý, třeba dělat jako něco složitýho, zase jako nevařím. Takže něco třeba natočíme. Ahoj, bavili jste se s Tomem o dětech? Ano. A myslíš, že budeš dobrá maminka? No a doufám, já prostě proto žiju, abych měla děti. Já se na to strašně moc těším a teďka, jak se všude věnují ty maminky a to já vždycky závidím, jim hrozně jim závidím a nebudu se dočkat, až taky budu mít děti. Řešíš, jak jsi doma oblečená, jestli třeba stydíš před tomhle v teplákách nebo nechceš, aby tě viděl jako holku v domácnosti, ale pořád se mu líbila. Ježiš, to já vůbec neřeším, já se tady vylezu něčím vytahaným, mám zakapaný tričko od jídla, když vařím, klidně tepláky, jako tohle fakt neřeším a teď já to mám i ve vlzích, takhle já prostě běžně chodím. Myslíš, že je v pohodě, když je holce 19 a ještě neměla kluka? Tak asi to vlastně jako klišé, ale asi čeká na toho pravýho, takže proč ne, pokud se na to ještě necítí. Nevidím v tom problém, jako nevím, proč by měli mít všichni kluky už ve 13 a toto mi přidalo se. Trošku jsem přetržený to vlasím. Chybí mi tvá receptová videa, panoš nějaké? Ano, furt mi někdo píše právě o nějaký receptíky a já právě furt hledám nějaký recept, který bych mohla třeba natočit. A dneska jsem právě dělala nějaký takový kuřecí dort a moc se povedlo, takže na ten bych třeba časem natočila videjko. Uděláš prostě video, jak skloduješ laky na nechty? Ano, mám to v plánu. Jak jsi seznámila rodiče s Tomíkem? S Tomíkem. S Tomíkem jsem seznámila rodiče tak, že jsem ho prostě přivedla, pozdravili se a jako žádný složitý, jenom tak. To je to, jo. Jdem se na něco koukat. Jako nijak jsme to neřešili.
Tak, to byly všechny z Instagramu a kurně to bude dlouhý jako týden. A jaké bylo tvoje první video? Moje první video bylo prosím nějaký nechtový tutoriál, který jsem točila na webku úplně z debilního úhlu. Bylo to v hrozný kvalitě. Snažila jsem se tam jakože i mluvit. Říkám, já tam neumím mluvit na kameru a vidím, že vyjadřovat se mi úplně jako nejde. Takže moje první video bylo katastrofa, druhý video ještě bylo katastrofálnější, já už jsem byla jakože s obličejem a zvuk byl totálně posunutý úplně jinde, než jak jsem mluvila, jak jsem hýbala pusou, takže to k tomu vůbec nesedělo, bylo to strašný. No, já doufám, že jsem se teda zlepšila, já to vidím, že jako jsem trošku někde jinde, než jsem byla. Mě zajímá, jestli vaříš každý den, bydím s přítelem 2 roky a vaření mě těsně nebaví. Mně se jako přes týden taky vůbec nechce. Já vařím jenom o víkendu a přes týden si udělám vždycky nějakou rychlovku, nebo to mám vlastně obědy v práci a já ty obědy nějak jako neřeším. Já nepotřebuji mi každý den oběd, mě to nějak jako nechybí, neláká. Takže každý den určitě nevařím jenom o víkendu. Já se s tobou někdy hádku, které si strašně moc litovala. Jako nikdy jsme neměli nějakou vážnou hádku, to fakt ne, my se nehádáme. My vždycky jen se tak jako dohadujeme, ale není to jako vyloženě hádka, to ne. Jinak si skvělá, tvoje videa sleduji pravidelně. Moc děkuju. Jsi moje nej a to jsem 30+. O, tak to mě moc těší. Čeho chceš v YouTube světě dosáhnout? Já se neženu za nějakým úspěchem, abych byla jako super úspěšná, slavná youtuberka, něco jako Petra Lovelyher, to já ani potom netoužím, já chci být prostě taková jako skromná, obyčejná holka tady z vestice, nepotřebuju tam takový ty blogerský akce, mě to ani neláká, já chci být tady prostě pro vás jenom jako mít oddychový videa a vlogy z takového reálního života, že i jako ne bohatí lidi se mají dobře. Takže to je asi tak jako to, čeho bych chtěla jako dosáhnout. Já vlastně ničeho nechci dosáhnout, já jenom chci, aby vás videa bavily, abyste si u nich odpočli a to je tak asi všechno, to je jako takový můj cíl. No. Ako se vám spolu bývá a nemáte někdy ponorku? vůbec ne. Jako bála jsem se toho, že si polezu na nervy, ale vůbec ne, je to úplně v pohodě a jsem strašně ráda, že spolu bydlím. Natočila by si video o tvém studiu, proč jsi nešla na vysokou a td. Ono tam jako není co řešit, prostě jsem studovala hotelovku, obsluhování mě děsně nebavilo, děsně mi to nešlo, protože mám malé ručičky, které unesly jenom jeden talíř. Víc jako nikdy jsem si nenaskládala do ruky 2 talíře, jenom ty maličky dezertní. Nebavilo mě to a jako učení už mě taky nebavilo, hlavně nevím jako co bych měla studovat, vůbec jsem neměla nápad, takže jsem chtěla už pracovat a zase se nechtěla se zabývat školou, když nevím asi, že by to pro mě nebylo nějak jako důležitý. Jako dispečerka mě hrozně baví a do školy bych se nevrátila. Kolik bys chtěla mít dětí? A prosím, pozdrav mě jako Lily. Ahoj Lily! děti bych chtěla mít 2 po sobě a pak případně ještě 3 jako několik let po nich. Ale 2 bych chtěla mít těsně za sebou, tak jako ty 3 roky, taková ta klasika. Takže 3 třeba. Ale 2 určitě. 3 jenom, když se to bude hodit. Ahoj Luci, mě by zajímalo, kdy bude video DIY na ty přihrádky na make-up. No, já ho chtěla jsem ho natočit, natočila jsem ho a pak jsem ho omylem nějak smazala. Prostě jsem ho v počítači už vůbec nenašla, nevím, kam se mi to vytratilo, asi jsem to omylem přetáhla společně jako s vlogem a pak ty jednotlivé klipy jsem prostě smazala. Takže jsem o to video přišla a nemám ho, no. Takže bohužel DIY na přihrádky nebude, ale udělám pak, jak skladuju kosmetiku. A jak se zvědomila s tím, že už nebydlíš s rodiči? Překvapivě úplně v pohodě, jako ze začátku jsem jako třeba tak, když jsem si vzpomněla, že už s nima nebudu, tak jsem se vždycky rozbrečila, to bylo takový emoční trošku, ale překonala jsem to úplně skvěle. Tady, já jsem hrozně spokojená tady, že máme svůj byteček, líbí se nám tady, jsme konečně spolu, nikdo nás nepotřebuje. Takže v
pohodě. Víc mi teda chybí asi to bykno. Jako ty rodiče, já je navštěvuju a už na nich nejsem tak závislá, tak to není tak, že bym bez nich nemohla být. Ale navštěvuju je vždycky jednou týdně, určitě za nima jedu, někdy víckrát jak kdy. Takže, ale vyrovnala jsem se s tím asi dobře. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jste se zase něco nového dozvěděli, co vás zajímalo. Já jsem tady nějak odpověděla ty otázky, co byly nejvíc jako tázaný. Čude pod videem a mi to píšete právě a teďka jsem to snad teda odpověděla na to a kdybyste náhodou měli zase nějakou otázku, tak napište když to do komentářů, já odpovím, nebo zase bych natočila nějaký ptej se lovný. A já se s vámi těším zase teda u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!